Vítová vyhrála Wimbledon. Jo? Vyhrála? Ty jo, dobře. 6-0. Chante. Tady má, pod kameňama. Prohlažená pneumatika. Jde na chalani. Já, dej mu. Při tebe ještě. Co? Běž. Nemám se hodně toho. Je to? Dole! Je blázen, pičo! Je blázen! Pojďte! Tam svítí! Co se stalo? Tak máme sem nějak vyjet, nebo co? Ty vole, ty spíchl? Ty brďo, to vypadalo, nová proražení ta cesta. Jej, ty vole, ty budeš muset tlačit dolů. Ty brďo, jsme teprve u vrtulí. Šampioni. Hej, tak co je? Bacha, kořený kloužou. Tam jo. Tak ale jeďte!
Ty vlastně mě úplně mržej brýle. Jede to? Aha. Tak jeďte. Píhli bajkera. Ha ha ha!